Dobrý den, Tomáš Rakovský Remax, Čatec, Hálkova ulice. Většinou zahajuji první záměr venku před domem a dneska tam trochu fouká, tak jsem se stáhnul do kuchyně. V zmíněné ulici vám nabízím pěkný byt +1 o průběžných rekonstrukcích. Pojďme se na to podívat. Dům je udržovaný, zateplený a zatím jsem tady vždycky bez problémů zaparkoval. Příjezd je jednosměrnou ulicí, tudíž provoz minimální. Od poštovních schránek je to ke dveřím bytů přesně 1 schody, tak pojďme dál. V malé chodbě je vstup do koupelny a na záchod, tam půjdeme později. Velká vystavěná skříň a místo na kabáty a na boty. Na modelu se podíváme na dispozici bytu. Je to naprostá klasika, chodba, jádro, za ním kuchyně a cestou do ní po levé ruce 2 pokoje. Sociální zařízení prošlo jako celý byt průběžnou rekonstrukcí. Jsou tady nové zařizovací předměty, kotel, žebřík a mně se nejvíc líbí tahleta zástěna na vanu, která nám umožní se tady i normálně osprchovat. Nejdůležitějším místem každého bytu je bezesporu kuchyně. Tahle je velká s plastovými okny, novou podlahou a místem na jídelní stůl. Kuchyňská linka také není data výroby výstavby domu. Největší místností, jako vždycky, je obývací pokoj. Velikost tohle ještě obzvláště vynikne vymalování na bílo a absencí nábytku. Ložnice je také většinou bílá. Jen na jedné stěně je tahle ta futuristická tapeta, no každý podle svého gusta. Vrátíme se do obýváku a podíváme se na něj ještě z druhého úhlu pohledu. Jednou z největších předností tohoto bytu je blízkost klidové zóny řeky Ohře. Podběhneme viadukt a jsme u vody. Je to tady fajn na procházky a báječně se tady krmí kachny. Na mapách CZ Sims 2D ukážeme polohu bytu ještě jednou. Kolem samá zeleň, řeka kousek. Vyjmenovávat veškerou vybavenost města Žatec nemá smysl. Je prostě kompletní. Školky, školy, obchody, úřady, doktoři, divadlo, kino a tak dále. Za sebe bych vyzdvihl místní pivovar. Spojení se světem je zajištěno autobusem a vlakem a pokud by se někomu chtělo dojíždět do Prahy za prací, tak na Zličín je to 77 km a hodinka cesty autem. No tak co na to říkáte? Pěkný byt na rámku řeky, kam se můžete rovnou nastěhovat. Tak neváhejte, zavolejte 739-544-145 a já vám to tady ukážu. Uvidíme se, žadci.